Kralupy jsou dalším městem, které bylo vybráno do projektu Senior Taxi. Město tak obdrží zdarma automobil v hodnotě 1 000 000 korun a darem také finance do začátku. My jsme v loňském roce obdrželi informaci, že jsme se dostali mezi 3 města, která obdrží Taxík Maxík, což je tady vozidlo, které bude sloužit našim občanům města Kralupy a budou je moc využívat na různé popojíždění po Kralupech, za lékaři, na poštu, na úřad a podobně. Tato služba je čistě 100% financovaná pouze městem. V současné době je pro spuštění provozu vše připravené, čeká se pouze na dodání vozu. My čekáme na to vozidlo už téměř 3/4 roku. Mělo být předáno na konci roku 2022. A teď máme čerstvou informaci, že auto ještě stále není a že bude pravděpodobně 1. čtvrtletí tohoto roku. Už teď je ale jasné, že o tuto službu, která je určená pro seniory a držitele průkazu ZTP, bude velký zájem. V Kralupech máme velký počet lidí, kteří nepotřebují pečovatelskou službu jako takovou, jejich život na ní není závislý, ale zároveň potřebují čas od času své k lékaři. A tuhle službu my nemůžeme nabídnout, protože pečovatelská služba opravdu vozí k lékaři lidi pouze ty, o které pečuje a ty, s kterými máme smlouvu pečovatelskou. A to je vůbec problém celé České republiky, že tato služba není zahrnutá v zákoně o sociálních službách a proto tak chybí. A my víme, že ten zájem bude veliký a doufáme, že to jedno vozidlo bude skutečně stačit. Myslím si ale, že spíš ne. Vedení města proto nevylučuje, že by v budoucnu pořídilo další vozidlo. Pro Kralupy TV Jaroslav Šetlík.